No to je prostě wow. To je stěna jak blázen. Horolezci, pojďte se učit líst po blátivý stěně. Takže chlumské proudy, koutské proudy, horňosmrdské proudy, jo? A to je vody, to se sečte, všechno se to tady sečte a už to pěkně valí. Tak tady už to normálně utrhlo svah a odneslo to všechno prakticky na skálu. Tady na Vysočině pískovec nějaký a už jdu po tvrdým podloží. Tak sem by si normálně mohli zvat turisty, vybírat vstupný. Edmundova soutězka tady za chvilku. Jako tady by se teď dal těžit štěrk. Kamení. Dneska máme druhý letně prázdninový den. Máme 30. června. A vyrazil jsem se podívat do přírody, jak tady hospodaří zemědělci. Máme dva sousedy, jedni bydlí tady v Rokli a druhý bydlí tamhle uprostřed lesa v Rokli. A letos už asi po pátý jim zahrady zaplavila hromada bláta, kamení, větví. A také to zaplavuje cyklostezku, kde pak cyklisti na blátě uklouznou a rozbijou si nos a kolo. Když se zeptáte zemědělců, tak vám řeknou, že všechno dělají správně a nejsou schopni proti tomu nic dělat, protože dodržují zákony, takže se to vlastně podle nich stát nemůže. Takže to nedělají správně, se chci podívat teďka na poli. A myslím si, že je to krásně vidět už tamhle v tom místě, kde uvidíme, jak z kukuřice se vymývá voda. Nezastaví se. Jak jste viděli na zrychleném záběru, tak já jsem prakticky přešel 2/3 pole a jsem zhruba u pramene té řeky, která se valila dolů a sousedce málem smetla chatu po několikáté a zároveň znehodnocuje cyklostezku a ohrožuje cyklisty. A tady je vidět, že dělat něco dobře se nerovná dělat něco podle zákona, protože tady minimálně neměla ta kukuřice být v těch řádcích směrem dolů, protože na začátku je jasně vidět, že ta voda šla po řádkách a nevsakovala se, nezastavila se, nezpomalila se. Až později, když nabrala sílu, tak ta voda už to brala přes řádky. Takže v tomhle místě, kdyby byla mez, kterou by tady sypali z kamení, který tady pravidelně každý rok mašinou vybírají, tak ta voda se normálně zastaví, vsákne se do podloží a zůstane tady. Samozřejmě další mez by musela být někde dál. Tím, že ty meze tady nejsou, komanči je rozorali, zemědělcům se pěkně hospodaří, ale musí to dělat trošku jinak. V tuhle chvíli je ta brázda vysoká, hluboká kolem 5 cm. A na té hloubce nabírá. Na konci uvidíme,
tam už je to půl metru hloubka, to už byste nepřejeli ani běžným osobním automobilem, ani neběžným, ani běžným SUVčkem byste to nepřejeli. Je to fakt hodně, už to bere velký kameny, vymývá a mizí orná půda. Fakt je to tady špatně, takže jdeme dolů. Ušli jsme asi 40 metrů a zde už je brázda hluboká kolem 10 cm. Po zhruba 60 metrech už je ta brázda hluboká kolem 20-30 cm. Schválně jsem sem zkusil položit stativ a to je okamžik, kdy ta voda nabrala sílu a už to začala brát přes ty řádky té kukuřice. Jo? A tu zem tady nemá co držet. Jo? Když se podíváte tady na vymletou kukuřici, to je pár kořínků. Jo? A není nic ve spod, je to poušť, mrtvá poušť. Ale je tady krásně vidět ta rokle. Jdeme dál. Po dalších 10 metrech, už je to skoro do výšky kolén. Ale jedeme, to muselo být. Měl jsem vzít kánu, i když pršelo, a vyrazit na pole. Rozšiřuje se to. Důvod, proč sebou celou dobu táhnu ten stativ, je, že jsem chtěl ukázat, jak je to ve skutečnosti hluboký. Jo. Tohle by běžně musel přijet vykopat bagr. Jo. Lopatou byste to dělali dny a dny a dny a už to odnáší opravdu velký kameny, který už ta voda ubere. A s tím se musí něco dělat, to se nemůže takhle nechat. Všechno to bláto skončí na zahradě, na cyklostezce, na louce a nakonec to skončí v řece a ta řeka je hnědá stoka. Jdeme dál. Takže tady nám to útí do toho zeleného pruhu, který je dle zákona a musí být a je to tak pořádku. Akorát by nemusel být v tuhle chvíli takhle posekaný. Mohl by být mulčovaný ještě, aby se tam tý zeminy zadrželo víc. Už to není tak hluboký, za to je to extrémně široký a ta masa té vody musela být neuvěřitelná. Protože ta voda teče od obce Chlum, tak bych to tady pojmenoval nějak legendárně, jako třeba chlumské proudy. Když byly svatojánské proudy, že byly u svatého Jana, tak tady budou chlumské proudy. Chlumské kukuřičné proudy. Chtěl bych nějak natočit a ukázat, jak tady v tom vyústění ta voda po obvodu té zatáčky vyplaví ty kameny. To je kamen, co má několik kilo, co to sem doneslo. Jo. A udělá to normálně kopec. Jo. V té louce je normálně hrb. A příště už ta voda zase bude pěkně směřovat podél toho hrbu. Už se vůbec nedostane do toho zeleného. Takže to není ideální. Podívejte se, jak je to splundrovaný. A v tomhle místě, tam někde jsem přišel, jeden potok, druhý potok, takže chlumské proudy, koutské proudy, hornosmrtské proudy, jo, a to je vody, to se sečte, všechno se to tady sečte a už to pěkně valí do záhonku. V tuhle chvíli je šířka všech těch proudů potoka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Šířka už je 7 metrů. A takovýhle kameny to v pohodě nosí, jo. Tak a nyní jsme v bodě zlomu. Tady už ta voda, díky tomu, že je to celkem ploché, klesání se zpomalilo, tak už je prakticky přes šíři celého toho zeleného pruhu a pole končí, začíná
rokle, která tady jistě historicky byla jen zasypaná a ta voda dostane rychlost a valí dolů. Takže já jdu tudy dolů, přepadnu tam sousedku, snad se mě nelekne a snad si tam něco neudělám přes kameny. No to je vymetený. To je vymetený. No to je bomba. Tady by normálně člověk prakticky neprošel. Wow! Tak tady už to začíná být jako Grand Canyon. Tak tady už to normálně utrhlo svah a odneslo to všechno prakticky na skálu. Tady na Vysočině pískovec nějaký. A už jdu po tvrdým podloží. Sem by si normálně mohli zvát turisty a vybírat vstupný. Edmundova soutězka tady za chvíli. Wow, tak to je rokle jak blázen. Tam už začíná chata, takže nebudu natáčet. Ale to je bomba. To je bomba. Sání. Tak, tady jsme pod chatou. Tady to vždycky u cyklostezky zanese rošt a pak to všechno valí po cyklostezce. Támhle je vidět, je bažina. Na jaře po povodni jsem ještě třeba šel, vzal jsem lopatu. Cyklostezku jsem vyčistil, ale to už bych to dělal letos po šestý. Fakt hrozný. A řeka hnědá. Takže není to problém jenom tady, je to problém většiny zemědělců. Řeka je nekoupatelná potom. Oh, pejsku! Ty půjdeš se mnou. Nepůjdeš. Tak a druhý místo, kde jsou z toho hodně nešťastný, je tady sousedi. Ta poslední jim tady dokonce zlomila elektrický sloup, takže jsou teď bez elektriky. A je to tohle místo, kde je vidět taky řeka, ohromný kmeny donešený. A právě sousedi mají problém, že jim to pokaždý zanese studnu. A ta tu vyčistí a pak se nedá týden pít, než je to dokonale čistý. A za týden přijde další průtrž a zase jim přiteče bahno z pole. Plus stáme i nějaký kmeny. Jako tady by se teď dal těžit štěrk. Co je tady kamení? No a právě sousedi si to tady docela opečovávají. Čistějí cyklostezku, je to tady vidět v celý šíři, bláto odhrnujou, je to vidět, že ho tady relativně málo, ale už se nebavilo se dívat po každém dešti, jak si tady cyklisti s prominutím rozbijou hubu, tak tady dali aspoň ceduly, ale je vidět, že jim taky ta energie ubývá a hlavně to bláto
není jenom tady. To potom zůstává i tam úplně za zatáčku, za rohem. To by podle mě mělo to družstvo vyčistit. A jdem se teda podívat na pole z tohohle směru. Wow, tak hned na začátku. Tady je to teda taky pěkná síla. Tady přibylo hlíny. No jo, tak na poli za chvilku nic nebude, ale jezeďáci budou hospodařit tady v rokličkách, no. No to je vyčištěný. Tady by teď taky mohla být turistická stezka. No, v tomhle místě bývala rokle. Teď je tady rovina na hřiště. Tady už je to ouský, tady už by se musel na kajaku. Sakra, měl jsem si vzít dlouhý nohavice. Zkusím se lek. Taky, je to tady vymletý na skálu. Jako pohledově je to tady krásný. Ale k čemu to je, když jim to tam zanese celou zahradu. No ty kráso. Tak tady... Au, něco mě kouše. Tak tady normálně je to hustý. Kdyby se mohla učit geologie, tak je tady vysoký sráz. Musíme to natočit nějak líp. Takže tady je to minimálně 3-4 metry na výšku převýšení, kde to odnáší svah hlínu až na skálu. Jo. To je bomba, je to nádherný. Krásný. Ale no to je prostě wow. Ta stěna jak blázen. Horolezci, pojďte se učit líst po blátivý stěně. Takže tenhle dnešní výstup bych klidně pojmenoval pouští. Pouště to pole pralesem. To jsou tyhle ty rokliny v lese, které jsou nádherný. Ale teda, tohle je sráz ohromnej, na tom videu to tak nevyniká, tady jsou pak menší srázy, to je prostě bomba. Jsou vidět vrstvení zeminy a pak dál zase les. Ale tohle až se jednou urve víc při větším dešti, tak teda... Budu mít po chatě dole, po cyklostezce. Tak ještě jednou. Tady je vidět výška srázu. No, pokračujeme dál. Tady to doneslo nějakou meliorační trubku. Jsme v lese. Tak jsem se dostal za blbej úsek. A pokračujeme. Wow! Tady budou lískové oříšky, že by mi crnkli o nos. Spolu s nějakým klíšťatem. Tady taky. Hej! Krásný placák! No to je bomba, tak ten chci do batohu a jdem, ne? Ha. Mohl by ho příští povodem vníst k cyklostezce, abych se ho naložil a odvez, ne? Vtip, ale už jsme skoro na poli. Tam. Mám tady zase dvoumetrový převýšení, nebo metr. Hej. Les absolutně vyčištěný. Ani jehlička, ani větívka. Absolutně vyčištěný les. Tak jsme venku z lesa a tady prostě zase hustý. Hustý, hustý, hustý. Tady je obří koryto řeky. A vidíte tady v tom zeleným je to ještě jakž tak, že to je tak 20-30 cm, jo? Hloubka.
a jdeme se podívat, jak to vypadá v kukuřici. Ha! Grand Canyon! Tak tady to zase vyhrálo. Jo. Tak se na to podívejte, takhle se tady hospodaří, vypěstuje se krásná kukuřice, něco se skrmí, něco se nacpe do bioplynové stanice a pole zničený. Za 50 let tady budou hospodařit na skále, vrátěj zemědělci takhle pole majiteli, protože většinou je to pronajatý. Řeknou, hele, dělejte si s tím, co chcete, je to neúrodný. Platili jsme vám tady 70 let nájem, 80. Končíme, na nájmu jste vydělali, navožte tam hlínu, nabagrujte si ji dole v údolí u řeky, vyvozte si ji a pak si to zase pronajmeme. Nebo já nevím, jak si to představuju, ale tohle je prostě peklo. A podle mě to takhle nemůžu dělat, nevím, jestli je na to zákon, nebo nějaký selský rozum. Ale to takhle nejde dělat. Hrozně často, když vidíte ve zprávách, že se něco takového stane, tak si říkáte, no jo, velká voda, s tím se nejde, nedá nic dělat. Opak je pravdou, s tou velkou vodou se tímhle způsobem nedá nic dělat. Ale dá se dělat s tím, jak se hospodaří. Nemusí tady být holá poušť, kde nejsou kořeny ani rostliny, které by držely tu zeminu. Když by tady byla louka, jsem si jistý, že ta voda steče, je čistá, není v ní to bláto. Ano, v té rokli by to tam vymlelo kameny, protože to udělá ta voda samotná, ale té hmoty samotné by byla třetina nebo polovina a ty problémy by nebyly tak veliký. Odteklo by to, neucpávalo by se to, tím pádem by nebylo další převýšení a víc bordelů z větší vejšky. Tak hrozný. Nic. Jdu zpátky. Je tady asi 1000 stupňů na tom sluníčku. Tak asi poslední záběr na tohle téma. Nejsem žádný ekolog, ani nejsem žádný studovaný zemědělec. Jenom když tady žiju a pozoruju to, tak mi to prostě vadí se na to dívat. Vadí mi, že se nikdo nestará o cyklostezku, neodklízí to bláto, který evidentně z těch polí je. A všichni od toho dávají ruce pryč. Jestli se s tím něco dá dělat, vůbec nevím. Ale každý jeden z nás by to měl zkoušet. V podstatě to, že si to takhle natočím, tak se ta situace tak nějak zaarchivuje. Až mi bude 80, přijdu se tady za 50 let podívat, tak uvidíme, co tady bude, jak tady budou úrodní pole. Nebo jestli tady budou pískovcové skály a fronty turistů. Tak někde v českém ráji, jo. Tak uvidíme. Jestli vás to bavilo, tak jsem rád a mějte se. Jo, ještě jsem vám chtěl říct, jestli jste vydrželi do konce. Můžete se podívat tady, nebo tady, na videa, jak nám tady firma stavějící mosty zničila cyklostezku, která tady 10 let byla krásná a funkční. A je to všem taky úplně jedno, nikdo s tím nic nedělá. Takže Kraj Vysočina, děkujeme. Udržbo silnic Vysočiny, děkujeme, ahoj.